Kateřina. Ano. Svátek na Tereska, Terezie. Aha, já myslím, že to samý. Ne, není. Aha. A nenesli. Víš, jak to vždycky do toho dnes jste dal. Vím. Všechno nejlepší, hodně štěstí, hodně zdraví. Hele, když nám dáte like a odběr, tak vás to nic nestojí a nás to potěší. Tak nezapomeňte. Díky!